aby se nezrazili. Až do kuchyně. Co ti neší, neší. Vyhloženě si to užívá. A lítá si nahoře. Rovno se mu nechce. Pěkný let. To mám přistání ještě. Krása. 4 minuty už letí. Od výskoku letadla. Přistává. Další taky jeden. Ještě je tady. Krása. A kolega. Parakotoul. Super. Česká televize, prosím vás. První pocity. Tak co? Paráda. Dobrý? Jo. Zážitek? Jo. Super? Jo. Bál ses vyskočit? Já nechtělo se ti, co? Ne. Ne, ale super. Jsme rádi, že jsi dole.